Takže čau lidi, dneska budem tady dělat takovou reakci na moje stará videa. A my se na to vrhnout už rovnou. Tak a jdeme koukat. Tak, co teda? Já neumím zprostý. Do prdele. Co na mě. Ten konec. Chápete to? Tak já jsem si musel jít domů. Tam. A nejdou. Tak já budem tady lidi. A takový. A já zhodím s Bohem. Co to bylo? Ježiš. No nic, tam se vrhnu na další video. Musím tady projet. Tak to jsou nový videa. Takže to musím chvilku projet. Tak, se projedu. Bude chvilku trvat. Tak co třeba, dali bysme si s kytinkou, dáme se s kytinkou, jo. Když to není tak tipný už. Dobrý. Ale lidišky, no, malinko. Jaj. Jo, to je rostomý. Co? Taky. Jo. Co to bylo, já to nevím víc. Bumbas. Joj. Jo, to jako. Kam mi spadl hlavou? To je jedno. Jaj. Jak kouka. Kytínka. Naše. No, jak tu hlavu dávám, ne? Prostě jako, aby jsem to chtěl ukončit. Se mu to mají čau, jako tady to říkám vždycky. Nebo tak, já jsem až trošku menší, no. Asi jo. To si děláte srandu na země. Já to furt tady musím to rozjíždět. Ach, bože. No, jako kouknem se na poslední staré video. A to bude třeba, já nevím, Freddy, Čika a Panák. Jdeme se na to obrhnout. Takže se kouknem. Jdeme na to. Jo, je to, ne počkej, to dám trošku od znovu. Kdo se na to netěšil? Co se na to netěšil? To oko. Ježiš, je to má nos.
A prostě... Třeba pojď. Pojď. Ta noční můra. Noční. Fréde, to je jasný, ne? No, teď už to mám nevidět. Proč jsem to dělal? Proč jsem to prostě nenechal někam? Kdyby to ta kamera prostě nezahlídla tohle. Kdyby tam prostě vybachlo nějak slyšel nic. Jako, chápete? A to nezkusím. Třeba kdyby vybachlo. A aniž by tam nebyl takhle kousek asi ukázat nějak ní ruky. Tak by to bylo zase malinko, jen malinko, hodně malinko, malinko byste se možná leknuli. A tohle je z Frenzesky, proto pokud nikdo neví, ale to vejde asi všichni, to nemusím říkat. Jo, parašufista. Já přetočím na ten příběh, protože tady se ukazují jenom ty postavičky. Čiku znáte, takže to nemusím také představit, ale dáme ten příběh. No, jo, už je tady příběh, tak počkat, já dám sem nějak. Hady. Tak. Panač. Spadu. Oh, Freddy. On zabil. To bylo rychlý celkem. To bylo fakt rychlý celkem tohle. Že ho tako zabil. To si... Jenom mi psala na WhatsAppu. Co? Ona zobe? Do něj? Jako dozad. Už bude konec. Co tam? No, lid. Co? On svítí? Aha. Já vlastně můj svítěj. Tak. Co dále? Svítí na něj. A to už není části příběhu asi. To už jsou mrtvý. Hej lidi. Já myslím, že bychom to tady mohli ukončit. Je tohle konec. No. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Odběr. Dejte tam odběr. A možná i dislike. Jestli se vám nelíbilo. Je to, že na tom videu je dislike. No to je na. Čus. Dobře, tak čus.